Pičo, cítím pochutinu. Jestli se ti video bude líbit, nezapomeň dát odběr. V následujících 10 minutách uvidíš 30 nejzajímavějších her, které v roce 2019 vyjdou. Jak na PC, tak na konzole. Jak velké 3Ačkovky, tak zajímavé indie věci. Začínáme už 25. ledna remakem Resident Evil 2. Ten původně vyšel před 20 lety. Tady máš ty jedna vypečená zelenino, tohle tam dej prdel kogači base. Resident Evil 2, jasný, budeme hrát. Co tady je dál? Devil May Cry 5, ten je jasný, budeme hrát. Tropico 6, pravděpodobně nebudeme hrát. Kingdom Hearts, to by se vám nelíbilo, pravděpodobně mě taky ne. Far Cry New Dawn je samozřejmost. Ještě jeden pořádný song. Rage 2, samozřejmost. Sekiro, jasně že jo. Co tady máme dál? Hrajeme zase Metro Exodus, pochopitelně. Anthem, taky se na to podíváme, rozhodně. To je další pirátská hra, Ubisoft. Skull and Bones. Jako na to mrknem, bude pirátská hra od Ubisoftu, snad to nebude druhý Atlas. Wolfenstein Youngblood, samozřejmost. Tohle to nevím, to není, to nezrušili náhodou? Tadyhle ten nezrušili náhodou tuto Star Wars hru? EA nezrušilo to náhodou teďko? Nebo to je jinačí zase? Tak jako tak, hele, dokud je to pod EA, tak jako Resident Sleeper. Protože EA má licenci, ty vole. EA má už x let licenci na Star Wars a jediný dvě hry, které udělali, byly Battlefront 1 a Battlefront 2 a obě dvě dojebali. Prostě. Zatímco předtím bylo tolik skvělých Star Wars her. To je tak promarněný potenciál. Tak kurevsky promarněný potenciál. Jo. Předtím bylo třeba během... Když to bylo pod LucasArts, tak vyšlo třeba 10 her Star Wars během prostě nějakých 7 let. Což na jednu stranu je jako hodně her a dost z nich stálo za hovno, nebo ne, že by stály vyloženě za hovno, ale nebyly tak dobrý. Ale byly tam Kotory, byly tam ty starý Battlefronty, jo, prostě bomby, úplný bomby. Kurva, cítím nějaké ADRAGE. Prostě EA má exkluzivní licenci na Star Wars hry. Už několik let, už snad 6 let a jediný, co za těch 6 let udělali, byly dva Battlefronty a oba dva stály za hovno. Idioti! Prostě jedna z nejlepších sérií, ze který se dají udělat tak vynikající hry, ty vole. A oni udělali jenom dvě a obě dvě domrdali. Ten Fallu a vyjde někde na Vánoce. Potom co do kin, dorazí nový Star Wars film. Doom Eternal, pravděpodobně 20. prosince. To je vánoční Doom, kurva, tak jako gimme gimme. Doom Eternal je jasný. Příběhových rozhodnutí. Man of Medan, to je ta hororovka? Počítače. A neodehrává se v zasněžné chatě. Jo, to je od lidí, co dělali Until Dawn, jestli se nepletu. Gimme gimme, stop problém hrát. Záležitosti, jménem Oxen... Pravděpodobně na ne. Na toho trpělivě čekáme už necelé 4 roky. Ori and the Wild of the Wisps, ano prosím. Biomutant, na toho se taky už dlouho čeká, to měl vyjít už minulej rok někde na jaře a furt to oddalujou. Bude to až na konci roku. Jde o a třeba si necháš narůst křídla až v únoru. Crackdown 3 asi skipnu, i když je tam Terry Crews. Ještě, že tvůj názor nikoho nezajímá, tapíčku, uvědomuješ si, že tady máš Saba a sleduješ můj stream. Jakože... Doopravdy. Má to být futuristická střílečka. Komu říkáš, že tvůj názor nikoho nezajímá do píči. Bylo to na mě? Já teď nevím, kurva, já jsem nekoukal na chat, to bylo na mě? Nebo to bylo na něco, co on řekl do píči. Mně teď unikla ta informace. Plebs mezi subs? The gifted sub? Jo, aha, takhle. Jo, na tebe. Tapíčku, jak říkám, máš gifted suba a jsi na mém streamu v 8 večer, jo? Prostě, nebo v 9, okej. Okay. Sure je celkem jasný, že tě můj názor zajímá, protože jsi tady. Kdyby tě nezajímal, tak tady nejseš. Prostě, jako, je to tak jednoduchý. ...v zajímavém barevném kabátku, která hodně sází na destrukci. Bude vydána pouze na PC. Days Gone budeme 100% hrát, český titulky, exkluzivka na PlayStation. Gears 5,
Na to bych si zahrál, ale musíme dát tu čtyřku ještě předtím. Ideálně jako všechny čtyři, ale uvidíme. Ono to je na PCčku horší, no. Kromě toho už 10 let. Spelunky dvojka. Spelunky dvojka. Hardcore skákačku. Ne. Si získala spoustu hráčů. Surge 2, ano, rozhodně. Spoustou zeleně. Větší specializace postav. Division 2. Oh yeah. Sinking City je Call of Cthulhu hra, takže ano. Of War. Má to být klasický survival z první osoby, typu Outlast. A prý půjde hlavně o duchy a démony. Unholy uvidím. Odehrává na zemi o druhý Control určitě, to je od lidí, co dělali Maxa Payna. I když zase na druhou stranu udělali taky tu poslední hru, která stojí za hovno. Microsoft neměl zájem. Ghost of Tsushima, 100%. Outer Worlds, 100%, protože to je od lidí, co udělali jeden z nejlepších Falloutů. Wasteland 3, ne, to už je příliš hardcore pro mě. Půjde o strategii a nově přinese taky kooperační multiplayer. Takže jo, docela slušný výčet, no. Docela slušný výčet nás čeká v příštím roce. Pravděpodobně. Dovolej Lenimu, jde se nakupovat. Vychutnejte si sovětský týden v Lidlu. Oh shit, ježišmarja, to je péro. Ale dobrý, v pohodě, to nevypadalo moc jako péro, to vypadalo spíš jako slánka. Call of Duty Black Ops 4, Battlefield 5, Escape from Tarkov, Metro Exodus, spím, Metro Exodus, real shit, Stalker 2, Ascended. Kam Stalker 2, čere, hele jo. Potřebuju, abyste tohle to klipnuli a poslali mi znova tenhle odshot v roce 2022 nebo 2023, kdy vyjde Stalker 2, jestli vůbec. Stalker 2 bude nejlepší videohra toho roku, ve kterým vyjde. A je. Mad Monk před. OK. A po. Ahoj. Zdar debílku. Já ti dám debílku, tě zbiju. No tak to ne, ty mě nezabiješ. Já vím, kdo bydlíš. Jak to víš, bydlím s tebou. Jsme jedna osoba, tupče. O můj bok, kamo, jaký outplay. Ty krávo. Jaký outplay. No tak tohle je top 10 anime outplayů. Jste takový plot twist? Kamo, tohle je Fight Club 3? Normálně, proč Chuck vůbec píše Fight Club 3, když jí má přímo tady? Normálně jí má prostě v chatu. Prostě, tě zbiju, kámo. Jo, a jak víš, kde bydlím? Já jsem ty. Kurva. Fakt, že jo? A už se jebe normálně. Já vám řeknu, čere, jak to ve skutečnosti je, jo. Prostě Carlos. Carlos operuje v biznisu s trávou, jo, takže on prodává travičku, jo, a teďko z toho má prachy, jenže ty prachy samozřejmě, jako, hele, teďko je Carlos takhle na party, a když najednou, koho to nevidí? Finanční kontrolu. A co vidí finanční kontrola? O můj bože, Carlos řekne, vidí kriminálníka, a já řeknu, ne, Carlos, vidí ještě něco horšího než kriminálníka. Carlos říká, a co teda vidí? Neplatiče daní! A je to průser. V tu chvíli Carlos, bum, si jde sednout za neplacení, vyhejbání se daní. Smolík. A je to tady, vole. Končíš prostě, Carlos. Čili Carlos to má promyšlený a udělá to jednoduše. Jo, prostě. Co on udělá je, že vezme ty peníze, který vydělal, tadyhle s tím prodejem trávy. Hodí si to na PayPal a pošle to mně formou donatu. A já jakožto poctivý živnostník potom všechny ty svoje peníze z PayPalu si hodím na účet, že jo? A mám to jako příjem, který dávám do daňového přiznání. Takže z nich hezky zaplatím daň a ty peníze, co vylezou, za ně potom Carlos dostane krásnej, zdaněnej, čistej lísteček na Ramštejny. Normálně, bum. Přijde potom ty vole finanční kontrola a řekne, dobrá práce, Carlosi, dobrý nevidíme večer, zde nic pane, podezřelého. Jak se dneska vede, Agrov? Čeku, hele, jo, it just works. It just works. Just get over it with Agrail. Na druhém místě v popularitě. Jebe ti? Hovno, ukaž mi to. Tam není, vole. Just get over it s Vojtěchem. 1000 plus stažení. 5 hvězdiček ze 140 recenzí. To mě poser. Hoši, vidíte se na to. Moje pětka. Moje pět. Tohle je nejlíp hodnocená aplikace.
Kámo, hele jo, já vám řeknu, tohle to má lepší hodnocení než, a teď vám řeknu, má to lepší hodnocení než Idle Heroes, než Hustle Castle, má to lepší hodnocení než Forge of Empires, lepší hodnocení než, jaká je ještě známá hra, než Hearthstone, lepší hodnocení než Fallout Shelter, lepší hodnocení než PUBG na mobilu, lepší hodnocení než Pokémon Go, anebo Clash Royale. Vole, to je godlike hra. Lepší hodnocení než Mafia City? Ty vole, to bych se měl podívat. Já nemám nainstalovaný, ale Mafia City, já to nehraju. Počkej, ukáž. Mafia City. Mafia City má 4,4. Hra roku, čili. Hra roku. Sice to nemá 10 milionů stažení jako Mafia City, ale hej. Je to 6. v trendech? Lol. Jdu tomu dát jednu hvězdičku? Okej, dobře, máš permaban.